Tak, čau, já jsem Patrik Otoček, dělám špítu a dneska si tady povíme něco malinko o tom, jaký je rozdíl mezi nete a symfonii. Nebude to úplně hardcore, jakože bych vám říkal, jak co se v symfonii programuje a jak se co programuje v nete, ale spíš jenom takový jako pohled na to, jestli to je vůbec potřeba řešit třeba, co tam je nějak jako, tak jako v základu hnedka na první pohled jinak. A jak to je teda s tím, že všichni hejtují to, že nete má špatnou dokumentaci a David pušuje nějaký BC breaky do settingových verzí a tak, a jestli to je nějaký rozdíl. Tak, první věc je, jestli záleží vůbec na tom, jestli je nějaký rozdíl a potřeba řešit to, jestli jedu na nete nebo na symfony. Já si myslím, že úplně ne, protože ta entita bude v nete a v symfonii úplně stejná. Pokud to bude na doktrínu, tak to může vypadat třeba takhle. Pak tam bude nějaký finder nebo repozitář, který to umí vytáhnout. Pak tam bude nějaká fasáda, která to umí vytáhnout. A já furt nevidím nikde žádný jako symfonii specifik nebo nete specifik věc. Ta nete specifik a symfonii specifik věc přichází až teprve v tom nějakém kontroleru, kde mám v funguje nějakým, jo, kde tady mám routu, v symfonii se používají pomenovaný routy a ne jako v nete, kde máte jako dvoucestnou routu, že řeknete, chci tenhle prezenter a on vám to dá URLku, ale v symfonii definujete tu URLku a řeknete tím, jaký kontroler to má volat. Ta pomenovaná routa tady není vidět, tady bych mohl dodat jakože name a nějaký jméno, ale ono to na základě tohohle vygeneruje nějaký název automaticky, takže se o to taky nemusím úplně nějak extra starat. Další věc, kterou se to liší, tak je tady, že volám return, že vracím nějaký response. A ještě jedna věc tam byla, co se liší. Já nevím, já to mám pak napsaný dál. Ale tohle je kontroler v Symfony, je to ukázka nějakého API endpointu. Není to klasická aplikace, která by měla i frontend, je to nějaký prostě endpoint na založení nového balíku, který nám přišel do skladu, protože my v Shipeatu posíláme a přijímáme balíky. Tak jsem si říkal, že to bude nejjednodušší ukázka. A tady máme presenter a další věc, ve které se to liší, tak je, že tady musím extendovat nějaký presenter, abych to měl, nebo jako nemusím, můžu implementovat nějaký rozhraní, ale v Symfony ho implementovat nemusím, prostě tam hodím čistou třídu, ono si to poradí. A takže tady to extenduje nějaký presenter, pak tady máme to, že response nevracím jako return, ale volám nějaký send response. Jo, další rozdíl je, že tady mám prefix action. A tady mám suffix action. Je to strašně velký rozdíl, jestli to napíšu na začátek nebo na konec. No, celý to je o tom, že jediný rozdíl, který v této aplikaci reálně jako je ten zásadní, tak jsou ty kontrolery a presentry. Tady je ten seznam těch rozdílů. Není tam v tom příkladu uvedená special vlastní routa, kterou bych potřeboval pro ten případ v nete. Tím, že tam mám už převedený ten PHPkový ten post, HTTP post, převedený na nějaký request object, tak bych musel ještě k tomu udělat v nete nějakou routu, která mi to převede. Stejně tak v Symfony bych musel nad tím mít nějakou abstrakci, která to převede. Ale jde to udělat čistě teoreticky, to jde udělat nějak jako univerzálně, že budeš mít jednu, která prostě bude vědět, že když je to post a je to něco takového, tak to namapuj na tuhle třídu a když ne, tak na tuhle a když ne, tak na tuhle. V zásadě se to stejným způsobem dá udělat v Symfony, že tomu řekneš, existuje tuším JMS Serializer Bundle nebo něco takového, který tohle to umí řešit, že tomu prostě on pozná, že na tuhle routu, na tuhle akci kde chceš tenhle ten request object a ty, když jsi to zavolal, tak on zjistí, hele, já mám požadavek na tuhle routu, mám tenhle post, zkus to namapovat na tenhle request object, který on tam někdo chce. Takže čistě to ten request object má výhodu v tom, že teoreticky v tom můžeš udělat už tu validaci toho requestu, můžeš v tom, nevím, převíst nějaký data, máš třeba, já nevím, zemi,
tak chceš, aby ti to už vytáhlo prostě zemi z databáze, protože víš, že vždycky bude nějaká, klidně tam může být, záleží na konkrétním use caseu. Tak, tohle jsou teda ty rozdíly kontroler versus presenter. Další rozdíly YAML versus Neon, no tak tady jsou navíc uvozovky, který tam ještě do 2.7. symfony být nemuseli, od 2.8. tam být jako můžou, ale jsou deprecated a ve trojice už vám to bude řvát. Tohle je úplně jako strašně velký rozdíl. No ale pokud vím, tak máme nějaký autowiring, takže to tam vlastně psát nemusíme. Rozdíl v symfony je ten, že autowiring je defaultně vypnutý, takže ho musíte prostě zapnout. Ale to je asi tak jako hrozně velký rozdíl další. Co se týká autowiringu v Symfony, tak tam je trošku větší ten rozdíl oproti tomu všemu ostatnímu. Ve výchozím nastavení je ten autowiring vypnutý, což znamená, že prostě u každé služby ho musíte zapnout. Teoreticky na to jde napsat nějaký bundle, který by to zapnul automaticky u všech, že to projede na začátku, ale nativně to tam není. Pak je tam další rozdíl v tom, že autowiring nefunguje, by default nefunguje autowiring do kontroleru, protože kontroler si musíte zaregistrovat jako službu a Symfony to automaticky nedělá, jako ne to, že by prošlo prostě všechno, všechny prezentry a zaregistrovalo je samo jako službu a to. Takže to musíte udělat ručně. No a jedna cool feature, ale která je v autowiringu v Symfony, tak je autowiring types. Vypadá to nějak takhle, mám nějaký interface, mám třídu A, třídu B, obě dvě implementují stejný interface a pak mám službu, která vyžaduje ten interface. A když to chci autowirovat, tak řeknu, že pokud někdo požádá o tenhle interface, tak mi tam vždycky hoď tuhletu třídu, respektive tuhle instanci, tak tomu řeknu autowiring types, blablabla. A on ví, že když prostě si vyžádám tohle, takže mu má podstrčit tohle a nebude řvát, že mám foo a bar, že to je prostě jako, že mám kolizi, že tam mám dvě věci a že neví, pro kterou se má rozhodnout. Zase pochopitelně musím zapnout ten autowiring u tej. Jo, určitě, sorry. To je další věc, která tam je cool. Nevím, jestli to je v nete, ale myslím, že na to byl někde nějaký pull request nebo issue, že by se to mělo řešit. Třeba to tam David teďka komituje. Ne, tady jde o to, že ty když si vyžádáš bar type, teďka kdybych si tady napsal bar type, tak mě ho tam dá. No, tohle to umí. Ale to je jedna z věc. Třeba to tam David zrovna komituje. A další rozdíly jsou takový, že v Symfony máme bundle, v Nete máme extension nebo add-on, nevím, jak se to dneska jmenuje, já už to dlouho nedělám, tak nevím. Extension se tomu říká, Filipe? Nebo se tomu říká add-on? Co je kdyby doktrín? Add-on nebo extension? OK. Pak tam máme ty, jak jsem říkal, pomenované routy versus two-way routing. Pak tam máme formy, tam je obrovský rozdíl, ale o tom já vám nic neřeknu, protože jsem ji v životě nepoužil, protože my děláme v šipítu APIčka, takže já formuláře nepotřebuju. Twig versus Lata je to v podstatě to samé, akorát v Twigu se upíšete, nemáte ho rádi a tak, já ho taky nemám rád, ale... Ale ještě nikdo nenapsal Latte pro Symfony. Napsal? A funguje to? Jo, cool. Tak já to někdy možná vyzkouším. Na nějaký e-maily třeba, na který to ještě používám, jinak to nepoužívám. Hodně cool věc v Symfony je firewall. Abych vám vysvětlil, co to je firewall, tak bychom tady museli strávit tak měsíc v kuse a bychom pochopili, jak to vlastně funguje, protože to je strašně mocná a složitá věc, umí to strašně moc věcí. Jenom ve zkratce je to věc, která přijme request a zařídí s ním něco, buď to vás to pustí, nepustí, dělá se tam třeba ACL nebo něco takového, dělá se to na hrozně low level úrovni, takže tam nebere v potaz žádný routy, prostě neřeknete tomu, když přijdu na tuhle routu, ale musíte tomu říct, když přijdu na tuhle URLku, tak s tím něco udělej, je to fakt jako low level věc, je to fakt jako firewall
proto se to jmenuje firewall. A další věc v Symfony, která je rozdílná oproti nete, tak je, že hrozně moc, nebo respektive skoro každá věc implementuje nějaký interface a dá se vyměnit. V nete už to je taky u spousty věcí, ale ne úplně u všeho. Dál. Mluvil jsem tady o té dokumentaci, všichni si strašně moc stěžují na to, že Nete nemá pořádnou dokumentaci a že to je úplně na hovno a že Symfony je prostě naprosto dokonalý. No není, že jo. Jako, je tam ta dokumentace hodně rozsáhlá, je téměř aktuální znamená to, že občas tam něco chybí a chvilku to trvá, než se to tam dodá, ale víceméně moc často se to nestává, protože Symfony funguje na principu toho, že když pošlete pull request, máte nějakou šablonu pro ten pull request a součástí té šablony je to požadavek na to, že musíte, pokud je to změna, která je potřeba zanést do dokumentace, tak musíte udělat i pull request na změnu do té dokumentace. A není tam všechno, je tam 80% věcí, které můžete potřebovat, ale těch zbylých 20 musíte prostě hledat ve zdrojákách. Podle mě nejlepší dokumentace je zdroják, protože abyste z dokumentace pochopíte, jak něco máte udělat, ale nepochopíte, jak to funguje. Uděláte to nějak, ono to nějak jako funguje, ale nevíte proč. Takže koukněte do zdrojáku, to je nejlepší. A tady mám ukázku, Sencho vydalo někdy v listopadu novej distribution bundle, což je nějaká věc, která dělá nějaké věci. Původní verze byla 4.0 a nová byla 5.0 něco. Problém byl v tom, že oni to vydali tak, že to bylo kompatibilní se starou verzí Symfony a všichni v Symfony začínají tak, že skopírují Standard Edition a vymažou z toho to, co nepotřebují a jedou dál. No, problém byl ten, že tady se stala taková věc, že oni to vydali a nedali a podle závislostí to nainstalovat přes Composer šlo, akorát, že vám pak nefrčel celý projekt, protože změnili něco, co se generoval se tam nějaký kód, nějaká cache pro autoloading a takovýhle ty věci. A oni to změnili, ale nikdy o tom nenapsali, takže to prostě přestalo fungovat. Tak jsme založili issue, jakože prostě by to bylo dobrý někam to tam dát, jako jo, souhlas, prostě uděláme třeba jako upgrade, work, ve kterém to napíšem. Ono trvalo to jenom půl roku, než ho tam přidali a dneska už tam je, dneska už to funguje. Další věc je to, že na nete hrozně moc lidí nadává, že občas vyjde setinková verze, která má BC breaky, nebo desetinková verze, která má BC breaky, a že to je strašný problém a že by se měl dodržovat jako ten Semver a že to je strašně jako super cool. No tak v Symfony se s tím taky prostě nepáraj. Vydej verzi 3.0.13 a rozbijou prostě úplně všechno. Jako cool, no prostě můžeme to udělat, že jo. Jako v patch release prostě udělat BC break a pohoda, jedem. Takže v Symfony se to děje taky. Další věc je, pokusíte se aktualizovat z 2.7 na 2.8, což by mělo být bezbolestný. Ne, prostě hele, tady do té třídy má teďka přijít místo stringu nějaký něco, ale proč to řešit, že jo, když to je jenom jako nová verze, no, tak si to přepiš. A poslední věc, kterou bych vám chtěl říct, a o které bych tady chtěl mluvit, strašně moc se tady v Čechách hejtuje Symfony versus Nete a já jsem Nete, já jsem lepší, já jsem Symfony, já jsem lepší. Já si to úplně jako nemyslím, podívejte se třeba jako na komunity kolem Ruby, kolem Pythonu, kolem JavaScriptu, kolem Go v Čechách. Nevím o tom, že oni by mezi sebou se hádali, jestli je v Ruby lepší, Ruby on Rails nebo Sinatra. Určitě ne na takové úrovni, jako se hádáme my, Nete versus Symfony. Já si myslím, že bychom se na to měli všichni jako vysrat a nehádat se a měli bychom spolu spolupracovat a snažit se prostě dělat nějak, aby jako to PHPko tady v Čechách bylo to, proč to děláme a ne protože to děláme, protože Nete anebo Symfony. Já se vás jenom zeptám, je tady někdo, kdo používá Symfony, jakože vyloženě Symfony, full stack? Filip, tamhle další. Honzo, vyjedete taky na Symfony, ne?
No ale jako máte to jako framework vyloženě, jako že používáte Symfony jako framework, ne jako komponenty. OK, Nete tady používají asi všichni jako framework. Používáte někdo, kdo používáte Nete nějakou komponentu ze Symfony? No, skoro všichni, no. Tak proč budeme hejtovat, že jo? Tak a to spojení Nete versus Symfony, o to se tady teďka Honza bude pokoušet někdy v červnu na PHP Prague konferenci. On vám o to možná dneska ještě něco řekne, co Honzo? Už si řekl, já jsem přijel pozdě, no, tak já jsem zase jsem někde pozdě. No a nebo kdyby vás to zajímalo, tak v Brně dělají taky nějakou konferenci a v Ostravě taky, no. A to je ode mě všechno a dík. Jestli máte ještě někdo nějaký dotaz? Případně tady budu až do večera a on za mě pak odveze domů ožralýho, takže to bude dobrý. Dobrý, super, dík.